Dobré odpoledne. Krajánek Rádia Blaník se zastavil v pivovaru Podlesí, nedaleko Příbramy. No a sedím tady přímo s panem Sládkem a spolumajitelem Ivanem Černým. Dobrý den. Dobré odpoledne. Pojďme krátce k začátkům pivovaru Podlesí. Podlesí asi podle toho, že se nacházíme v Podlesí, nedaleko Příbramy. Jak se to tady všechno zrodilo? Nápad samozřejmě na, na vybudování pivovaru vznikl jak jinak než u piva s kamarádem. Takže prvotní myšlenka padla při popíjení a degustaci pivního moku. No a samozřejmě dlouhou dobu, dlouhou dobu jsme se nad tím jenom tak smáli, ale pak jsme si jednoho dne řekli, že proč ne, zkusme to. No a výsledek sice nějakou dobu trval, ale podařilo se a po nějaké době jsme opravdu uvařili první várku a a začali, jsme, začali jsme, různě experimentovat, vařit jak svrchní, tak i spodně kvašená piva. A myslím si, že za těch zhruba 11-12 let, co už jsme vlastně živi, tak se nám snad podařilo nabídnout našim zákazníkům a konzumentům širokou škálu zajímavých piv. Vrátím se na ten začátek, kdy jste u piva přemýšleli o tom, že založíte pivovar. Bylo to něco v tom smyslu, že jste seděli s tím kamarádem a říkali jste, ale tohle se fakt nedá pít. Musíme něco svýho. No, nebylo to úplně úplně tím, že bychom chtěli dělat něco odlišného nebo v, že, by, že by to ta nabídka, která byla v té době, byla špatná, ale samozřejmě kraftový pivo je přece jenom trošičku, trošičku něco jiného. No a teď teda v tom sortimentu máte co, co vaříte nejvíc, nejčastěji a co jsou, co jsou ty experimenty? Máme samozřejmě takovou stálou nabídku, kterou vaříme celoročně. Tahák vlastně našich, našího sortimentu je desítka světlé výčepní, brdonož a ležák světlý. K tomu vaříme ještě z těch podněk kvašených piv uh, Mikeše, tmavý ležák. Ze svrchně kvašených piv standardně míváme celoročně k dispozici uh, English Pale Ale Hulvát a Tomas, což je Brut Ipa, to je takové specifické pivo. No a potom samozřejmě sezóně se pouštíme do piv, který pro to dané období jsou úplně nejvhodnější, takže samozřejmě v létě jsou to lehčí ailíky, vonavější, aromatičtější, to znamená nějaký summer ale, s nižší stupňovitostí, s nižším obsahem alkoholu, kdežto právě na to zimní období tradičně vaříme India Pale Ale, vaříme Boka, vaříme na Vánoce tradičně Vídeňský který považujeme za takový jako sváteční, takže to je vlastně to, co nabízíme potom podle sezóny. Je to hrozně dobře, že to děláte. V posledních letech funguje taková ta pivní turistika, protože jsme přece jenom pořád národem pivařů, tak rádi objíždíme a ochutnáváme nová piva. Každý takovýhle pivovar je velmi ceněn a je dobře, že jste a vydržte. Tak to je pivovar podlesí, kousíček od příbramy. Rozhodně přijďte ochutnáct. stojí to tady za to. Se mnou sládek pivovaru a spolumajitel pan Ivan Černý. Děkuji a jak říkáme, my sláci, dej buštěstí.